Univerzita Karlova patří k nejúspěšnějším a samozřejmě nejstarším univerzitám v regionu a v České republice. Snažíme se vyrovnat i evropským univerzitám, těm prestižním. Digitalizace rozhodně patří mezi priority. Během covidu jsme museli více se do toho digitálního světa posunout. A to nejenom v oblasti teda výuky, ale i v oblasti interních informačních systémů a spolupráce týmů. Všechno bylo na dálku. Potřebovali jsme řešení, které je nějakým způsobem pružné, ale zároveň obsahuje teda větší množství funkcionalit, které bychom mohli nasadit v cloudu, a ten ekosystém těch Microsoftových aplikací je nejvhodnější. Pro takové ty úvodní věci jsme si vybrali Microsoft Dynamics, a to jak v části tedy Finance and Operation, kde jsme řešili aplikace, které souvisí s ekonomikou a s majetkem. A potom jsme dostali takový ad hoc úkol vytvořit aplikaci pro hodnocení zaměstnanců. Tu jsme během 2 měsíců vytvořili, otestovali a uvedli do provozu. V rámci elektronického hodnocení zaměstnanců využíváme Dynamics 365, Customer Voice a SharePoint. Pro mě bylo velmi překvapivé, jak snadno se dělají třeba dotazníky v tom Customer Voice, protože vlastně snadno je můžete měnit, snadno je můžete updateovat, a byli jsme moc spokojení s aplikací SharePoint, protože ta nám vlastně umožňovala všechny ty informace mít na jednom místě. Digitalizace HR procesu určitě uvolňuje ruce personalistům, že nemusí trávit čas běháním z papíry tam a zpátky, a máme vlastně všechno v jedné aplikaci podle pravidel GDPR. Digitalizace procesů na Univerzitě Karlově pomáhá naplnit potenciál univerzity, takže my jsme spokojeni. My jsme vlastně díky technologiím Microsoftu pokročili o 2 úrovně výš.